jenom velkou ctí, že si můžeme zde s vámi dneska zaspívat vám, zpříjemnit adventní čas na pěvecký sbor Otakar Vysokého Mýta. A moc se těšíme, že se tady s vámi hodí 3/4 hodinku zpestříme vánočními písničkami, adventními i spoustou jinakších písniček. Pokud budete nějakou znát, budeme rádi, když se zaspíváte s námi. Přejeme vám příjemný poslech a začneme staročeskými roráty.